Ahoj, tady Honza a dneska si ukážeme takovou vychytávku, kterou já osobně používám celý rok non-stop. Je to automatický obraceč vajec, můžete ho použít na skladování nasadových vajíček do líhně a někteří chovatelé, kteří si staví vlastní líhně, tak to používají i do toho. No, je to jednoduchý stroj, který vám prostě otáčí vajíčka v určitých intervalech. Tak, podíváme se, co tady máme. Takže máme tady. Jsou platička na křepelčí vajíčka. Tady vidíte, to jsou platička na větší vajíčka, kachní, husí nebo slepičí. No a mým úkolem je v tuto chvíli to nějak zkompletovat, aby to fungovalo. Takže já si prvně vybalím tohle, krabičku dám pryč. Musím předělat ty plata. Tady máme takovou líštu, kterou musím udělat. Takhle. A potom tu máme zárážku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, dáme si tady tuhletu. Tu druhou. Dáme samozřejmě pryč, to mě nezajímá, protože já chovám křepelky. Šup. No a vypadá to asi takovým způsobem, že vlastně ta líšta se tady dává na tady tenhle ten motorek, který se potom následně otáčí. Takže rozbalíme si jednu. No a teďka to jenom nasadíme. Takže začínám ze strany. Takže tady máme jednu, druhou, třetí, pátá a šestá. Tak. Teďka si tam musím nasadit tu lištu, ať mi to nevypadne. Mám to úplně jednoduše. Takhle ze strany to tam jenom prostě nasunu. Tak to vlastně zafixujem, nám to nepadá a drží to tam dobře, no. No a teďka to musíme napojit na to, aby se to vůbec otačilo, to znamená na ten motorek. Tak to hlavně otočím takhle, jak to vidíte. Jo, tady máme tu lištu, která se nasadí na ten motorek a jednotlivé platička zasunem do těch dírek. Takto. Takže to máte dobře nasazené, poznáte tak, že ty pláta musí být otočené ve stejném směru. Tak, teďka si to zafixujeme tady tím, tomu říkám homožínky, co nevím proč. Tak slyšíte, tak holky, kluci jsou tady moc aktivní za mnou. Tak, super. No, každopádně doporučuji ještě, protože si budete kovat křepelky tak jak já, a budete jí mít hodně tady těch obraceček. Takže já si to dělám tak, že si to musím poznačit, abych věděl, jaké vajíčka mám v tom daném plátu. Dělám to tak, že třeba například pozbírám vajíčka 1. března, tak napíšu 1.3. 2023 a napíšu tam čeladon. Tak si to poznačím a to dávám takhle z boku, je to v pohodě. Tak, no a potom tady mám na ukázku jenom takhle na čeladonky, ať vidíte, jak to tam pasuje do toho. Šup. To jsou čeladonky a tady máme Texasy. O, ty Texasy, některé ty vajíčka jsou tak velké, že když to dáte k sobě, jsou jakoby prakticky ve vzduchu, ale nic tomu nebrání, protože se to točí tak. Jo, takže ono já stejnak, když ty vajíčka vybírám ještě do líhně, tak všechny ty vajíčka ještě stejnak zkontroluji, jestli třeba nějaké nekapslo nebo to není nějak jinak poškozené. No a tady vlastně k tomu dostanete i adaptér, jo, vidíte. A jo, fakt to má úplně minimální spotřebu, takže i kdyby vám to jelo celý rok, tak to na elektrice nepoznáte. Tak to zapojíte do elektriky, to je celé. Úplně jednoduchý stroj, který vám pomůže uchovávat kvalitní vajíčka do líhně. No a samozřejmě čím víc vajíček sbíráte, tak tím víc potřebujete tady těchto obraceček. Nejlépe, tak abyste to nemuseli mít tak, jak já třeba teďka na tom stole. Doporučuji si udělat takové nějaké šuplíky, dávat to do paper, jo, nad sebe pěkně. Ale říkám hlavně, důležité je si to označit, abyste věděli v první řadě, kdy jste ty vajíčka sbírali. A další věc je, abyste věděli, jaký druh máte. Jo, u čeladonu to poznáte jednoduše, ty jsou modré, že ty vajíčka, ale když sbíráte třeba z anglické bílé nebo texaské brojlery, tak ty vajíčka jsou prakticky skoro stejné a mohlo by se stát, že byste to mohli nějakým způsobem zaměnit. No, takže doporučuji si to vždycky značit. No a to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl pro dnešní video ukázat. Tak si mějte hezky.